Dobrý den, jmenuji se Šárka Balcarová, je mi 42 let a žiju v Lodíně nedaleko Hradce Králové. Momentálně pracuji na detašovaném pracovišti psychiatrické kliniky fakultní nemocnice v Hradci Králové, a to v léčebně návykových nemocí v Nechanicích jako všeobecná sestra. Mám dva syny, Štěpánka a Alberta, a vyvdala jsem dceru Elišku a syna Adámka. Moje práce mě baví a neměnila bych. Mezi moje největší koníčky patří rodina, přátelé, cestování, zvířata, kterých máme hodně, a výborná káva. Miluju film S tebou mě baví svět a trilogii Básníků. A taky Káju Gota. Do soutěže Sestra sympatie jsem se přihlásila opravdu jen ze zvědavosti. A proč bych měla vyhrát zrovna já? Já už jsem vyhrála nejlepšího manžela na světě, který je současně i mým největším přítelem a výborným tatínkem našich dětí. Tak jsem si říkala, že by bylo pěkné si s ním zatančit na Žofíně. Děkuji vám všem za hlasy a přeji pěkný pohodový rok 2018. To já nemůžu říct.